Zumba s Vendou oslavila v Bílovci první rok své existence. Narozeninové párty, která se uskutečnila v neděli 6. února ve sportovní hale na Komenského ulici v Bílovci, se zúčastnilo přes 200 dospělých a dětí. Program pro malé a velké tanečníky probíhal zároveň ve dvou tělocvičnách. Děti si mimo jiné užili Zumb Atomic s Vendou a Kájou, či překvapení v podobě maskota Zumby. Dospělí měli na programu hlavně cvičení zumby. Co to zumba vlastně je? První lekce zumby prý vznikla náhodou, když tanečník a choreograf zpěvačky Shakiry Alberto Perez přišel na hodinu aerobiku a zjistil, že si zapomněl přinést hudbu na cvičení. Jediné, co měl v autě, byly latinskoamerické písničky. A protože latinskoamerické tance byly jeho oblíbené, rozhodl se zkusit improvizovat. Zumba se tady dostala před 2 roky. Já jsem začala dělat zumbu před rokem. Tady tato akce byla k prvnímu výročí zumby. Během hodiny se střídají pomalé a rychlé rytmy na principu intervalového tréninku s cílem spalovat tuky, formovat a posílit celé tělo. Zaměřují se na problémové svalové partie, jako je zadek, nohy, ruce, břicho a ten nejdůležitější sval těla, srdce. Zumba je pro všechny věkové kategorie, pro ženy, pro děti, pro muže. Máme pro děti speciální program Zumba Atomic, který jste taky mohli vidět dnes na dnešní akci. Myslím si, že hlavně ženy se tady přicházejí odreagovat, vybít svou přebytečnou energii a pobavit se. Na párty se poprvé veřejnosti představil maskot Zumby. Nejprve ho spatřili děti. Zumba maskot vznikl tak, že jsme byli na dětském táboře, rodiče s dětma, kde byl tábor Bob a Bobek a tam byl maskot. A tehdy mi napadlo, že žádného maskota nikde na světě nemají a proto jsem právě požádala Radku Kovačku, aby nějakého navrhla speciálního pro naší zumbu. Radka Kovačíková se při návrhu maskota nechala inspirovat samotným tancem. Sám název Zumba a jeho překlad mi napověděl charakterové vlastnosti maskota. Žertovný, škádlivý, řechtavý, bzučící. Ale šla jsem se samozřejmě podívat i na samotnou akci, zacvičit si, abych pochopila podstatu, zachytila atmosféru. Ta radost z pohybu, která sálala jak z Vendy, tak z ostatních cvičících, krystalizovala mou představu maskota. Výsledkem je pestrobarevné, chlupaté, třpitivé, rozmarné, milé, pihaté polozvíře v nadlidské velikosti. S hlavou plnou nápadů. Záměrně jsem konečnou formu stylizovala do neurčitého druhu. Je na každém, jak zumbulku, to je pracovní název maskota, vnímá. Jestli mu něco, či někoho připomíná, anebo jí přijímá, co by nový druh. Inspirace si nechávám zatím pro sebe a jen pozoruji reakce dětí. Ty stojí za to. Jejich fantazie je bezmezná a tak věřím, že jí sami vymyslí nejlepší jméno. Za písničky Jede jede mašinka přivedl maskot děti do haly, kde si všichni společně zatancovali. Dneska jsme uvedli maskota Zumby, dali jsme rodičům a dětem všem za úkol vymyslet jméno pro našeho maskota a oficiální křest bude probíhat tady v Bílovci 9. dubna na Zumbatonu velkému.